zákusky. No. Dobré, jo? No, ve srovnání. Dobré vás. S kempem. Ne, přeci dám. Kono! Než bych stral, ale tak mám řekl množkoval. Papír mají v kabelí, že? 40 vrstvy, že? Přesně z hotelu. Rolička klon, odpora od toho až truk. Pazelky, výborné. Zkusíme to. Čupky, vole. Pane Hendřicha, vole, zamaštění, vole. To já vzajem nemožu, to je masa. Kole, to je dobré maso, jsem ještě stane, že? Jo, ty hranolky k tomu chybí. To ty hranolky má také maso. Je to polentu radši. Polentu, uj. Představuji si, že žeru řízek. Dej mi ochutnat kousek masa. Chceš? Chceš tam hodit kousek? A jo, chutnej. Ne, ani kousek. Pavle! Tak, aby na vás tohle jídlo. Kurva, to je dobré. Výborně nakuřeněné. Je tak, úplně. Pavle, takhle mi ti už jde blíž, jo, maso. Kona. To už jde mnou z kopca.